tak jsem se kouknul na to video, jak se to generovalo a jak jsem tam viděl ten tu šachtu dolů. Sakra, kde to jsem? A zjistil jsem, že to asi nic nebude. To bude normální vygenerovaný tunel dolů. No. To má je z kamene. Ale vím přibližně, kde to bylo. Nevím. A to asi hledat nebudu, protože... Takhle byly dva šikmý stromy a jeden nad tím. Protože to je zbytečný. Jsem si to označil, jo, to je ono. Jeden šikmej, druhý a nad tím, no. A tady, kdybych šel takhle rovně, tak tamhle někde, jak je to prase možná, tak tam někde by to mohlo být. Nebude to normální jáma. Možná to tam dokonce vede tohleto. No jo, a tady někde bude díra dolů určitě. Tak tady zrovna ne. Možná třeba dál. Myslím, že takhle voda tam byla ukázaná taky. No. Tak ještě si tam kouknu kousek malinký. Tenhle to ucpu, ale. No, tohle dokonce nikam nevede. Jak zalít za roh až. No. No, hledat to nebudu, prostě. Nevypadalo to zase jako nějaká speciální věc. No, našel jsem dvě nové prostředí, to znamená savanu a poušť, což je fajn. No a teďka nevím, jestli se pustit zpátky, anebo ještě jet dál. Protože já potřebuji Endermana. A na to se jen tak zaměřit nemůžu, protože to nijak neovlivním. Co je tohle za schody tady? Takže tam je co hoří. Tráva, jo. Takže co s tím? Savana, savana. Takže ještě jednou se podívám na ocenění. Tady mi zbývají, co můžu ovlivnit. Přímo, tak to jsou akorát ty koleje. Nalezní end dimenzi, no. To je pěkný, ale... Ale by mi spíš měli napsat nalezní Endermana. Abych docela rád jel dál, abych objevil ještě něco nového, třeba tu džungli, že jo? Nebo ještě další poušť. Tohle by mohlo být ono, ale kostlivec. Nebo co to je? Je to kostlivec? Tak nemůžu poznat, jo, je to jeho luk. Kostě. Ještě jednou. Sakra. Jdu blíž. No, to bude ono, tohleto.
se generovalo a myslel jsem, že je to něco speciálního. No tak. No, to je taková šachta speciální. No, teoreticky bych se tam mohl podívat, když už tady jsem. Jaký jsem výšce? 53, no, to je ještě daleko k diamantům. Je tam sice láva, ale to bude tak výška 20. No, takže to bylo tohleto. Tady vylezu. Pavouci, jo. Máte někde spawner? No, jsi normální pavouk. Já jdu radši pryč, nebo tady někam zahučím i s těma diamantama, co jsem našel. Radši rychle ven, dokud to jde. Tak. No. Tady je ten výběh pro koně. No, já bych docela jel ještě kousek dál. Podívám se, kterým směrem to je. Ne, nepadat do díry. Tímhle ne. Čekaj, nějak. Tímhle taky ne, takže tímhle. Jo, tímhle směrem. Ježišmarja. Bych sice hodně rád jel na lodi. To je rychlejší, ale zase takhle mám miniaturní šanci potkat Endermana. Aspoň to jedno oko by mi třeba stačilo. Abych našel tu... No, to bych našel Stronghold. No, hele. Ale nenašel bych end dimenzi, takže by se mi zase nic neodemklo. No, tady nějaká mokrá tráva. Už není savana. No, tady samý koně a ani jeden enderman. A si musím přečíst, jestli ho něco neláká náhodou, když někdo něco staví nebo tak něco. To tady. Jezírko. Aha. Nejsou to oslové. To jsou oslové. Tamhle to ne, ale. Ne, to jsou koně. Tohle jsou oslové. Ne, ty taky vidím poprvý. Osel. Můžu na něm jezdit. Mám sedlo, mám. Co když ho osedlám? Nejde ho osedlat. No, to bych na něm... Normálně bych na něm měl jenom nasednout. No, to nejde. No, tak tě zabiju, třeba mi dáš něco. Pojď sem. Nic. A co ty? No, jenom kůži. Se nedá jezdit na oslově, jo. Co to je za to? Amore si. Tak jdu správně. Jdu. Mám si radši meč. I když s těma 9 diamantama se tady takhle procházet. To nevím, jestli je úplně chytrý. Endermane, pojď sem. Zajímavá sopka.
tmavý les. No, nakonec jsem našel hodně velkou zem. A už se začíná stmívat. To sem šoupnu. Ještě projdu lesem a uvidím, co tam bude. No, ale kdybych se vrátil zpátky, jak můžu maximálně stavět koleje, to je všechno. No a pak už mi zbývá jenom bloudit a hledat Endermana, jo. To je docela takový na prd. Tak co je? Už to musí jít. Postel si dám takhle připravenou. Tak projdu hlubokým lesem. Tlusťoch. Dobře. Jo. Láva. Tak. Jo, ještě jsem tím neprošel. Či nějakou skálou. Ne, nekončí to. No, to asi ještě hodně dlouho končit nebude. No, já bych tady nic. Protože ta voda nikam nevede. Za tou houbou. Sakra, tady číhá nebezpečí na každém kroku. O, co je tam, je to asi za jeskyni. Šel jsem temným lesem. Teďka ještě vylezu tamhle na temnou horu. Ovce se tady ohřívají. Je. Takový jezero tam. A poušť. A já jdu na poušť. Tohle je zajímavý. Tohle je zajímavý. Co je to tamhle za plošinu? Napravo. Nějaká kraví plošina. Či někam dovnitř. No, každopádně já chci tady najít chrám, nebo jak se tomu říká. Takový to s dynamitovým podložím. Ne, že bych to k něčemu potřeboval, ale prostě já to chci. Chci něco najít. Našel sotva dvě vesnice,
Jedni neměli knihovnu a druhý měli jeden barák. Aspoň, že v té první byly záhonky. Aspoň k něčemu to bylo. Je sakra, to nějaký velký. Vygeneruj se. To takhle zůstane, nebo co? No nic nevidím teda. To je škoda. Au. To bolelo. Projdu tady tou stranou trošku, ale to je nějaká divná poušť, nějaká moc kopcovitá. Já chci najít ten chrám nebo tu džungli. A v té džungli chci najít tam ten džunglový chrám. Že jak se zdá, tak to tady nebude. No, ještě se projdu takhle tamhle, když to tam vede. Tohle je nějaký divný, je to vůbec poušť? Desert Hills, no, to říkám, se mi to nezdá. Nějaký pouštní kopce, tohleto. Tak ještě se podívám tamhle za ten kopec. Co tam uvidím. Mezitím se najím. Pak si určím další misi. Takže tady je jezírko. A za jezírkem pyramidy by tam mohly být. Ale prd tam. Ale vypadá jako taková rozbořená pyramida trošku. Určitě blbě. No, jdu nějak divně, ale já jdu hlavně za vodou. Tak, tady se rozhlídnu, ježiš, to je ornatý. Tady je furt ta poušť se nějak táhne. Po poušti se líp chodí, nejsou tam tolik překážky. Takže moje další mise bude co? Buď dostat se domů. A dostavět koleje, to bych mohl udělat. Nic jiného mi asi nezbyde. Dostat se domů, postavit koleje. Dost dlouhý, abych dostal ocenění. Mezitím, když získám víc levelů, tak udělat další meč. Když zase plejtvat všechny diamanty na meče, jenom kvůli tomu, abych splnil tady to ocenění, který mi k ničemu není. To je taky docela škoda.
toho Endermana, no. Asi o tom něco přečtu o Endermanovi, ale nevím, jestli mi to teda pomůže.